bazilika na nebevstoupení Panny Marie a svatého Cyrila a Metoděje na Velehradě. Den před návštěvou papeže Slovana, prvního papeže, který vstoupí do této země. Bazilika svatého Petra, 12. listopadu 1989. Háněška Česka, kterou dnes s radostí vzýváme jako svatou, i když žila tak dávno před námi, je povzbuzením těm, kdo chtějí žít láskou, která se dává úplně a zcela všem bez ohledu na přehrady rasy, národnosti nebo mentality. Je nebeskou ochranky na naší každodenní cestě plné překážek. Můžeme se k ní tedy obracet s velkou důvěrou a nadějí. Křesťanství upevněné dědictvím svatého Benedikta, Cyrila a Metoděje, Vojtěcha a Anežky Přemyslovny, svatořečené pouhých 5 dnů před 17. listopadem, nelze ze základů evropské kultury vyvrátit. V Doksanech je mezi námi svatá Anežka Česká. To je duchovní faktum. A pro nás je to výzva. Díváme-li se do naší budoucnosti, dává nám naději. Svou kanonizací dnešní, že duch našeho národa je schopen do nového století, 2000 let, vnést ratolísku obrozeného křesťanského života. Křesťanské dějiny nejsou mrtvé. Chrám svatého Víta, 25. listopadu 1989. Důležité hodině zápasu za pravdu a spravedlnost v naší zemi jsem já i katolická církev na straně národa. Prosím vás, abyste v tyto dny spojovali odvahu s moudrostí a odmítali cestu násilí. Bože, osvoboď nás pravdou a obnov tvář naší vlasti celého světa. Právě po kruhu našeho Velehradu se našel kříž s nápisem Kristus světlo, síla, vítězství. Amen. Před 5 měsíci, kdy probíhalo svatořečení Anežky České, se rozhodovalo o budoucnosti naší země.
Dnes poprvé v naší historii pobývá svatý otec, nástupce svatého Petra, na naší rodné půdě. Zdraví zemi, kde po staletí žijí naše národy. Vaše svatosti, v jedné své básni se tážete, což mohou dějiny téct proti proudu svědomí. V naší zemi, tak jako i v zemích mnoha našich sousedů a bratrů, tekly dějiny dlouho proti proudu svědomí. Nemohli však proti němu téct natrvalo. Dne, noc pominula, znovu nadchází zeň. Vaše pout za svobodou však musí pokračovat. Obracím se ke všem. Mějte jedno srdce a jednu mysl. Zachovejte jednotu. Vnášejte do dějin Evropy ducha Kristova, který zjednocuje a osvobozuje. Spojení vnější a vnitřní svobody má budovat Evropu zítřka. Setkávám se s vámi v katedrále, která je duchovním srdcem nejen tohoto města a pražské archidiecéze, ale v jistém smyslu celé vaší zemi. Stavěli generace nad hroby vašich svědců, je živým symbolem dějin církve v vašem národě. Návštěva papeže, první v celé více než tisítoletí historii křesťanství v těchto zemích, symbolicky uzavírá jednu z etap vaší cesty a otvírá další. Vyjadřením vaší pouti za opravdovou svobodou, její cesta desetiletí duchovní obnovy vaší vlasti. Zakusili jste tichu světa bez Boha, zakusili jste tragický pokus vyloučit Krista, kámen uchelný, ze stavby společnosti a kultury a jeho následky. Zde jsou naše kořeny. V roce 11. z toho výročí příchodu svatých Cyrila a Metodie na Moravu našel se v těchto místech malý zavěsný křížek s řeckým nápisem
na tom pradávném kříži je zapsáno poselství velechrádu pro všechny věky. Ježíš Kristus, světlo, život, vítězství. Každé vítězství dobra a lásky přinese prospěch celé naší zemi.